Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám na dnešní přednášce a veřejné debatě nazvané tedy Marxistická kritika anarchismu. Je to první letošní debata, kterou pořádáme jako Socialistická solidarita tady v Krosu. Na konci minulého roku jsme tu měli už debatu o Palestině a rádi bychom udělali tedy zájem, založili jakousi tradici, pokračovali tedy v jakýchsi nepravidelných veřejných debatách, protože kromě mnoha aktivit, tak v Socovu se zabýváme i teorií na našich pravidelných schůzích, které se mimochodem konají každý čtvrtek, pokud máte zájem, můžete se přijít podívat. A tak na těch schůzích občas se některou tu schůzi snažíme pojmout jako teoretické vzdělávání, kdy si vždycky někdo připraví nějaký teoretický úvod k nějaké knize nebo na nějaké téma a potom následuje diskuze. A my jsme se právě chceme vyzkoušet vlastně převést tady ten formát do podoby nějakých veřejných meetingů. Takže doufejme, že je vás tu tedy dost, takže zájem dá se je. Takže dneska si pro vás připravila naše členka, aktivistka Markéta Juřicová teoretický úvod ke knize Juna Molyneuxa Marxistická kritika anarchismu. Markéta tedy přednese svůj teoretický úvod a poté bude následovat volná diskuze, vyvízená diskuze. Samozřejmě to téma vztahu marxismu a anarchismu, to je takový odvěký problém, že jo, asi všichni víte, že na tomhle skončila ta první internacionála v roce 1876 a určitě teda očekávám, že tady bude velmi podnětná debata. Já už to teda nebudu déle zdržovat, předám slovo Markétě, poté, která teda přednese svůj teoretický úvod a poté bude následovat tady diskuze. Díky za slovo. Dobrý večer, děkuji, že jste dnes přišli. Já bych, než začnu mluvit, na úvod ráda zdůraznila, že cílem této přednášky určitě není rozpoutat válku nebo nějaký beef mezi marxisty a anarchisty. Od toho tady dneska určitě nejsme, takže jestli jste tohle čekali, tak asi máte smůlu. Tato přednáška vychází teda z knihy Johna Molyneuxa Marxistická kritika anarchismu. Jak už název napovídá, tak budu vůči anarchismu mluvit kriticky z marxistických pozic, ale zároveň budu mluvit taky o průnicích mezi marxismem a anarchismem. To je zejména v českém kontextu, kdy je nás v levicovém hnutí opravdu málo a je potřeba spolupracovat, abychom dosáhli nějakých věcí. To je opravdu velmi důležité hledat tyto průniky. Takže výstupem ze dneška by měla být identifikace jak těch rozdílů, tak té společné půdy právě mezi marxismem a anarchismem a ideálně, kdybychom si potom sedli, ať už dneska nebo někdy jindy, společně a vymysleli, jak bojovat proti kapitalismu, rasismu, fašismu a dalším věcem společně marxisti, anarchisti, tak to by bylo úplně ideální. Na úvod řeknu pár slov o autorovi publikace, podle které dnes teda přednáším. Byl to John Molyneux, britský trockistický akademik a autor. Narozen v roce 1948, zemřel v roce 2022. Byl to člen Socialist Workers Party, byl aktivní v protiválečném hnutí, organizoval demonstrace proti válce v Iráku a v Gaze a pravidelně publikoval v časopise Socialist Worker, byl to ekosocialista a napsal mnoho zajímavých článků, knih, publikací.
výběr, tak vy můžete vidět tady na tomhle slajdu. Doporučuji vyfotit si to, abyste si mohli ty knížky potom vyhledat. Velká část z nich bohužel nebyla ještě přeložena do češtiny, ale co bylo přeloženo do češtiny, je skutečná marxistická tradice, kterou jako socialistická solidarita máme v nabídce našeho nakladatelství, takže kdybyste měli zájem, tak určitě se na nás můžete obrátit. Jinak můžu doporučit určitě ještě například knížku Lenin pro dnešní dobu, to je opravdu moc dobrá. Teď se vrhneme na hlavní téma naší přednášky, to je teda ten anarchismus. A v čem spočívá kouzlo anarchismu? No, anarchismus oslovuje zejména, není to teda pravidlo, ale zejména mladé, radikální, idealistické lidi, a to z jednoduchého důvodu. Odmítá ten narrativ, že většina lidí je hloupých a potřebuje vedení. Říká jasné ne kapitalistickému vykořisťování. Říká, že nemusíme žít takovým způsobem, jako žijeme doteďka. Nemusí tady být války, nemusí tady být chudoba, nemusí tady být utlačování, vykořisťování. Lidé můžou být svobodní a můžou žít bez útlaku jedné skupiny lidí na druhou. Dalším takovým typickým jevem anarchismu je zklamání z tradičních politických stran, celého politického spektra, i z těch levicových. A toto zklamání s anarchisty oprávněně sdílí velká část společnosti, včetně nás marxistů. I proto v posledních letech obliba anarchistických myšlenek lehce vzrůstá ve světě. Máme tady i mnoho příkladů z historie, i ze současnosti, jak se i levicoví politici etablovali do kapitalistického systému a stali se z něj reformisté a zradili své původní ideály. Anarchismus radikálně odmítá kapitalismus a na rozdíl od nás marxistů má tu výhodu, že nemá tu historickou zátěž v podobě stalinismu, takže je pro spoustu lidí kvůli tomu atraktivnější. Lidi v tom nevidí vlastně to ohrožení tou diktaturou. Teď ta hlavní otázka dnešního večera, nebo jedna z hlavních otázek dnešního večera zní. Je anarchismus ideologie schopná dovést boj za lidskou emancipaci k vítězství? To se dozvíme dneska. Je anarchismus ideologie schopná dovést lidskou emancipaci k vítězství? Tak a teď se podíváme na, než si na to odpovíme, tak se podíváme na anarchistické myšlenky a rozebereme si je. V první řadě bych chtěla říct, že anarchismus má mnoho proudů. Jsou tady anarchokomunisté, anarchosyndikalisté, individualističtí anarchisté, zelení anarchisté. Ty myšlenky jsou v některých ohledech různé i v rámci anarchistického hnutí, ale co anarchisty spojuje, je zejména odpor proti všem formám státu, všem formám nadvlády, proti politickým stranám. Občas to můžou být i sklony k individualismu. Co týče toho státu, anarchisté tvrdí, že stát jako takový je neslučitelný s lidskou svobodou a že lidé jsou schopni žít bez státu. Chtěla bych k tomu říct, že tohle určitě není kritika z mé strany. My jako marxisti s tím naprosto souhlasíme. Naším cílem je také bezstátní společnost. Nakonec konců psal o tom i Lenin ve svém díle Stát a revoluce. Ve společnosti panuje na tohle velmi rozšířený názor, že je to utopie žít bez státu. Že by bez státu nastal chaos, potom by se objevil člověk, který by převzal velení, nastala by totalita. A že bez státu prostě společnost fungovat nemůže. Ale jsou tady historické příklady už z dávných dob, které tohle vyvrací, jako například různé kmenové společnosti, které byly schopny žít na nějakým rovnostářským principu. Ten hlavní rozpor je v otázce, jak se zbavit státu a čím ho nahradit. Na tu první otázku se ty pohledy liší mezi různýma anarchistickýma proudama. Některé se tou strategií nezabývají vůbec a spíš podnikají nějaké individuální kroky, jako vytváření samosprávných komunit, kterýma vlastně unikají z toho kapitalistického systému.
snaží se vytvářet nějakou alternativu, ale nezabývají se úplně tou otázkou, jak odstranit stát. A potom velká část anarchistů teda tvrdí stejně jako marxisté, že stát je potřeba odstranit revoluční cestou. Z toho pak vyplývá ta druhá otázka, čím vlastně stát nahradit. A tam už se dostáváme k tomu rozporu, protože zatímco anarchisté tvrdí, že stát by se měl nahradit hned těma samosprávnýma komunitama bez nějaké centralizace, bez nějakého přechodného státu, tak marxisté tvrdí, že ten přechodný stát těsně po té revoluci je potřeba vlastně pro zajištění jak nového ekonomického systému, aby vlastně všechno tak nějak fungovalo, aby lidé, kteří třeba teď jsou nezaměstnaní nebo nemocní, nemohou seživit vlastní prací a vlastně přežívají díky tomu, že se o ně nějakým způsobem stará stát, tak aby tím přechodem k bezstátní společnosti nepřišli zároveň o živobytí, aby vlastně neupadli do úplné chudoby. K tomu je potřeba mít právě nějaké dočasné struktury, nějaké dočasné centrální vedení, které zajistí to, aby tihle lidé měli z čeho žít, než teda nastane ten jakoby ideální stav, kdy se budou ty prostředky rozdělovat podle potřeb každého. Pak třeba další příklad je dopravní infrastruktura, to je takový hezký příklad, protože třeba na železnicích nebo na letištích tam je potřeba mít nějaké centrální řízení toho provozu, aby se nestávaly dopravní nehody, aby v tom nebyl nějaký zmatek. Potom další velmi důležitá věc je, že jakmile nastane teda revoluce, dojde ke svržení kapitalismu, tak ta původní vládnoucí třída se bude bránit. A to jak v rámci toho jednoho třeba státu, pokud to nastane v jednom státě, tak jak zevnitř, a tak i zvenčí. Že můžou nastat nějaké zahraniční vojenské intervence a na to všechno je potřeba být připraveni a umět se tomu ubránit. To je docela těžko, pokud rozpustíme úplně všechny struktury hned. Další důležitá otázka je otázka moci. Anarchismus myšlenku moci nebo nadvlády úplně zavrhuje, což je pochopitelné, protože v dnešním kontextu je moc asociována s arogancí, šikanou, privilegií, je to vnímáno jako něco špatného. Existuje i mnoho příkladů, kdy moc zkorumpovala dříve radikální levičáky a udělala z nich vlastně reformisty tím, že se dostali k moci a získali nějaký materiální privilegia, tak potom vlastně zavrhli ty své původní myšlenky, obrousili hrany jenom proto, aby si udrželi tu svoji pozici, to svoje teplé místečko. To je samozřejmě tohle zkorumpování radikálních lidí tou mocí je velká politická katastrofa, protože například u odborových předáků, když dojde ke generální stávce nebo k podobné situaci, tak se to můžou snažit deeskalovat, aby právě nepřišli o to svoje místo a tím vlastně ubírají ten revoluční potenciál těm lidem. Máme tady i takový historický příklad protesty v květnu 68 ve Francii. To se právě týká těch odborových předáků. Spontánní masové hnutí studentů a pracujících dělalo generální stávky okupace proti celému tomu režimu, nejenom v nějakých částečných otázkách, ale vedení komunistické strany a SŽT zúžilo požadavky na zvýšení mest a zlepšení pracovních podmínek a snažili se, aby se ty lidi hlavně co nejdříve vrátili do práce. A z takových příkladů je celkem snadné si odvodit, že moc jako taková je špatná sama o sobě, ale existence moci je nezvratný fakt. A to ne kvůli tomu, že by lidi byli od přírody špatní a že by každý se snažil od přírody ovládat ty druhé, ale protože každý má jinou úroveň znalostí, schopností, zkušeností a v každé organizaci, i v těch anarchistických, se vždycky najde někdo, kdo má třeba těch zkušeností víc a přirozeně se ujímá toho vedení. I na demonstracích naprosto spontánních, když někdo zakřičí vpřed nebo do toho, tak
to je vlastně svým způsobem jistý druh moci. A i v anarchistickém hnutí, když se podíváme do historie, tak vždycky existovali nějaký lidi, kteří měli tu moc, kteří to vlastně vedli, ať už to bylo Proudhon, Bakunin, Machno, Durruty, takových lidí bylo spousta. Ten fakt, že anarchisté neuznávají myšlenku vedení, tak to ten problém nějak nezlehčuje, naopak ten problém prohlubuje, protože odmítnutí vlastně uznat, že existuje nějaká ta moc v té organizaci, tak může vést až k nedemokratičnosti, protože to vede ke vzniku těch nevolených vůdců, nevolených struktur, nad kterýma zbytek toho hnutí nemá žádnou demokratickou kontrolu. Tam je vlastně potom při té revoluci, jak už jsem říkala, to vedení je potřeba, aby někdo učinil ta rozhodnutí, aby řekl vlastně, jo, tady touhle cestou je potřeba se vydat. Největší moc má samozřejmě lid, bez podpory lidu revoluce možná není, ale někdo tomu musí dávat ten směr a dělat ta rozhodnutí. Tím se plynule dostáváme k postoji anarchistů ke stranám politickým. Anarchisté myšlenku politických stran odmítají, a to i myšlenku revoluční strany. Je to taky vlastně docela pochopitelné, protože máme zase spoustu historických příkladů, nebo i současných příkladů, kdy politické strany, ať už to bylo vlastně v minulosti za stalinistického režimu v Rusku, kdy ty strany byly zodpovědné za utrpení milionů lidí, a nebo v současnosti, kdy je spousta stran, a to i těch, které se tváří třeba levicově, jsou nedůvěryhodné, nejsou vlastně konzistentní ve svých myšlenkách. Je to pochopitelné. Ale budování revoluční strany je nezbytné, a to ze dvou důvodů. A to jednak proto, že nepřítel, to znamená kapitalismus, je vysoce organizovaný. A my jako jednotlivci samotní s tím moc nezmůžeme. My se potřebujeme taky organizovat proti tomu nepříteli. Pokud vlastně přijde třeba, je to nejenom ve straně, ale i v odborech třeba, pokud přijde zaměstnanec samotný za šéfem a řekne, chci zvýšit plat, tak šéf ho pošle do prdele nejspíš. Pokud ale už se ty zaměstnanci zorganizují v odborech a přijde za ním 50, tak ta pravděpodobnost, že jim zvýší ten plat, je samozřejmě větší. Další ten důvod je, že třídní vědomí se vyvíjí nerovnoměrně. Vlastně kapitalisté mají pod kontrolou média, mají pod kontrolou vzdělávací systém, a to znamená, že ovlivňují nějakým způsobem to třídní vědomí pracujících. A tím nechci říct samozřejmě, že by pracující měli vymité mozky nebo nebyli třídně uvědomělí. Já jsem taky pracující třída a dívejte před naším marxismu, takže samozřejmě to ne. A konec konců, že jenom ta vlastní zkušenost s vykořisťováním, útlakem, chudobou, znamená, že nějaké to třídní vědomí tam je, to tam prostě musí být. Liší se to člověk od člověka podle jeho vlastních osobních zkušeností. Nějak jakoby konzistentně antikapitalisticky hovoří jenom ale malá část pracujících, a právě proto je potřeba je organizovat a koncentrovat v té revoluční straně nebo v nějaké revoluční organizaci, aby šířili ty myšlenky mezi ostatními pracujícími. I proto spoustu anarchistů souhlasí s tím, že nějaká forma organizace je potřeba. Existují třeba právě, jak už jsem říkala, anarchosyndikalisté, ti prosazují myšlenku revolučních odborů. To je jedna forma organizace, ale zaměřuje se jenom na pracoviště. A tím pádem vlastně vylučuje zbytek společnosti, což je samozřejmě škoda, takhle by to být nemělo. Měly by být v té revoluční činnosti obsaženy úplně všechny aspekty a všechny skupiny, co jsou v té společnosti. Záruka, že ta strana neselže, to je dobrá otázka, která padla jak v té knize, tak občas se ozývá i při různých debatách. Ta záruka samozřejmě neexistuje. Neexistuje záruka, že se revoluční strana nevydá stejnou cestou, jako se vydala třeba v Rusku, že z toho nebude žádná diktatura,
nebudou skorumpovaní ty stranický vůdci, nezradí ty pracující a ty ideály, ale jsou způsoby, jak tomu předcházet. Základem jsou takové čtyři opatření, a to, že strana musí být zapojena v každodenních bojích pracující třídy, nesmí se stát, že ta strana a vedení té revoluční strany budou úplně odtrženi od reality běžných pracujících, že budou vlastně mít nějaké funkce sedět si někde v kanceláři a nebudou vlastně vůbec se pohybovat mezi lidma. Strana se musí striktně držet revolučních principů, nemůže dělat moc velké kompromisy, to právě odžene ty kariéristické živly, protože samozřejmě pokud se budeme držet revolučních principů, nejspíš nám to nepřinese tolik hlasů, jako kdybychom dělali spoustu kompromisů. Žádná materiální privilegia pro vedení strany. Nemůže se stát, že vedení revoluční strany bude brát stovky tisíc měsíčně a bude odtržený od pracujících a právě si bude takhle, bude potom chtít držet ty místečka za každou cenu. A za další, struktura té strany musí kombinovat demokracii s centralismem. To znamená, že ty rozhodování musí být učiněny jak demokraticky, to znamená hlasováním s předcházející diskuzí, tak aby to bylo prospěšné pro co nejvíce lidí, co jsou do toho rozhodování zapojení. A ten centralismus, tak tam to znamená, že pokud je potřeba učinit nějaké rozhodnutí rychle, takže to bude někdo, kdo to rozhodnutí bude moct učinit. Ale zároveň to bude někdo, kdo bude demokraticky zvolený a bude odvolatelný. Budou mít nad ním ostatní vždycky kontrolu. Další věc je vztah jedince ke společnosti. To je zajímavá otázka a jsou tam také rozpory mezi některými proudy anarchismu a marxismem. Tady je nutno podotknout, že opravdu jenom tady mluvíme o některých konkrétních proudech anarchismu, které ale v současnosti nejsou zas tak moc zastoupeny. V současnosti bych řekla i z vlastní zkušenosti, že anarchisté se organizují v hnutích. Není tady takový ten štirnerovský prostě já za sebe a všichni ostatní mi polivte žiť. Takže tohle tady už moc nevidíme, ale přece jenom o tom budu mluvit velmi teda krátce, protože marxismu bývá vytýkáno, že je striktně antiindividualistický, že vlastně úplně popírá svobodu jednotlivce, ale tady je potřeba říct, že to vychází z interpretace marxismu, protože vlastně už Marx s Engelsem v komunistickém manifestu říkali, že právě kapitalismus, zejména kapitalismus, potlačuje svobodu jednotlivce a tím cílem musí být svoboda každého jednotlivce a tím pádem i svoboda celé společnosti. K té revoluci je potřeba identifikovat sílu, která je schopná tu společnost změnit. A to vlastně marxismus udělal. Je to pracující třída logicky, protože pracující třída je nejsilněji zastoupená skupina společnosti, přesto co dneska spousta lidí tvrdí, že pracující třída upadá, že už prostě těch pracujících není tolik, není to pravda, protože pracující třída, tam se nepočítají jenom dělníci z dolů a z továren, do pracující třídy spadají také pracující v kancelářích, spadají tam pracující ve službách, pracující v nemocnicích. Pracující třída jsou lidé, kteří jsou zaměstnaní kapitalisty, jsou v zaměstnaneckém poměru a nemají kontrolu nad výrobními prostředky a nevlastní výrobní prostředky a prodávají svoji práci tak, aby se uživili. To je vlastně jejich živobytí. Pracující třída je tou hybnou silou revoluce, nejenom proto, že jsou vykořisťovaní, ale i proto, že pracující jsou organizovaní, jsou na těch pracovištích spolu v kontaktu a jsou vlastně schopni nejlépe překonat ten kapitalismus. Když pracující organizovaně zastaví činnost, udělá generální stávku, nebude fungovat nic. Bez pracujících nemůže fungovat nic.
A stejně tak vlastně potom při budování té socialistické nebo anarchistické společnosti jsou pracující nezbytní k tomu, aby naopak ta společnost fungovala. Takže to je prostě základ. Pracující třída je základ. Teď se podíváme trošku do historie anarchismu, ale jenom krátce, protože přece jenom nejsme tady kvůli historii, ale spíš kvůli současnosti. Anarchismus nebo anarchistické myšlenky se tady objevovaly od jakživa, protože samozřejmě svoboda a možnost nějakého sebeprojevování, to je věc, která je logicky, je to lákavá myšlenka, všichni to chceme být svobodní. Ale jako definovaná ideologie, anarchismus existuje od poloviny 19. století. Takovým základním anarchistickým teoretikem je Bakunin. Ten odmítal marxismus jako státnický a autoritářský. Nicméně k němu je potřeba dodat, že v praxi bohužel dělal přesně to, co kritizoval, a sice zakládal organizace, který potom autoritářsky vedl a byly vlastně uzavřený, jenom pro uzavřený okruh lidí. A je to tak trošku stělesnění těch rozporů v anarchismu, o kterých se tady dneska bavíme. Zároveň teda takový vtipný fakt, v dopisech svým spolupracovníkům Bakunin popisoval fungování budoucí anarchistické společnosti jako tajnou diktaturu, kde by vlastně figuroval on a nějaký jeho okruh lidí, kteří by tu společnost vedli. Takhle, ono samozřejmě v tom, že je potřeba tu společnost po té revoluci nějakým způsobem vést, to už jsem tady říkala i o tom přechodném státu a té revoluční straně. Na tom není nic špatného, dává to smysl. Ale bylo by fajn zároveň uznat, že teda je potřeba tady mít to vedení a mít tady tu revoluční stranu, než říkat, ne, zbavíme se veškeré nadvlády najednou a potom stejně nějakou tady tuhle strukturu, nějakou tady tuhle strukturu vybudovat. Potom se podíváme do Ruska. Co se týče Ruska, tam je delší tradice anarchismu než marxismu, což je docela zajímavé, protože při říjnové revoluci měli anarchisté poměrně malou roli. V Sovětech měli zanedbatelné zastoupení a stejně tak i ta propaganda v ulicích nebyla za stolik viditelná. Anarchisté tam neměli moc šanci, protože to byl souboj dvou států. Byl to carský stát versus vlastně Sověty. A anarchisté odjakživa stát jako takový odmítali, takže tam pro ně nebyl prostor. V občanské válce měli ale důležitější roli, tam měli podporu z řad rolnictva, kterým se nelíbilo, že v občanské válce, když chyběla vlastně obživa, chyběly potraviny pro lidi, pracující lidi ve městech, tak se rolníkům vyvlastňovali vlastně ty věci, které oni vypěstovali, a díky tomu vlastně rolníci se začali obracet mimo jiné třeba na anarchisty, kteří vystupovali proti tomu bolševickému režimu. Machno, který je vlastně takový známý, no, byl to vlastně známý anarchistický, nevím, jak to úplně říct, velitel, vojevůdce, tak toho dnešní anarchisté velmi idealizují, ale je potřeba si uvědomit, že už jenom z toho, že to byl velitel, vojevůdce, on to svoje hnutí vedl také velmi vojenským a autoritářským způsobem. Zase opět v té situaci pochopitelné, ale bylo by docela fajn to uznat. Potom se týče kronštátského povstání, to je takové oblíbené téma sporu mezi marxisty a anarchisty. Tam ten základ toho povstání, nebo ty kořeny toho povstání byly také v tom vyvlastňování toho rolnického majetku, protože velká část povstalců z Kronštatu byli právě rolníci a pocházeli z těch machnových okruhů. Jedno z těch hesel kronštatského povstání bylo třetí revoluce, ale
Ta rolnická revoluce by zejména v tehdejších podmínkách znamenala otevření dveří kapitalismu, znamenalo by to možná i návrat carismu nebo obnovení občanské války. Tam bylo vlastně v té situaci potřeba tu revoluci ubránit. Bylo tam a bylo potřeba bohužel teda přijmout i některá drastičtější opatření. Co bylo dobře nebo co bylo špatně, o tom se dneska bavit nebudeme, ale rozhodně není to nebylo to úplně jako že by si Lenin a tak prostě řekli, ty anarchisti mě tam ale štvou, já jdu zabít. Není to úplně takhle jednoduché. Potom se přesuneme do Španělska. Tam vlastně anarchisté měli při španělské revoluci ve 30. letech velkou podporu, zejména teda odborový svaz CNT. Ten měl asi 1 000 000 členů a byl v té době nejvýraznější silou ve španělském hnutí pracujících. Ta španělská revoluce začala v roce 36 po Frankově fašistickém převratu, a kdy ty ozbrojení, zejména teda anarchističtí pracující, obklíčili kasárna v Madridu a v Barceloně a pak se jim za několik dnů povedlo získat kontrolu i ve městech. Po té revoluci ty dělnické výbory úspěšně organizovaly infrastrukturu, nastal i posun v lidských právech, například byly legalizované potraty, byla tady rovnost žen a mužů, ale z důvodu té přetrvávající fašistické hrozby se anarchisté nakonec přidali k vládě Lidové fronty, která tam vlastně byla předtím, byla to reformistická vláda a tím tu revoluci v podstatě zradili. V prohlášení CNT stojí, buď budeme spolupracovat, nebo zavedeme vlastní diktaturu. Nic nemůže být vzdálenějšího anarchismu, než prosazování vlastní vůle silou. Neujali jsme se moci ne proto, že bychom toho nebyli schopni, ale protože jsme nechtěli, jsme proti všem druhům diktatury. To je právě ten problém, je to vlastně ukázka, proč anarchismus selhává jako revoluční strategie, protože v takových situacích je potřeba se té moci chopit i za cenu toho, že to bude na chvíli diktatura. Když se podíváme na anarchismus dnes, Nebudu tady mluvit o všech proudech anarchismu, protože to bychom tady byli do zítřka, ale budu mluvit o třech takových zajímavých fenoménech, které byly právě popsány v té knížce. Jeden z nich je lifestyleový anarchismus, to znamená pokus o život vlastně mimo systém. Ten nenabízí úplně strategii ani perspektivu změny systému, protože ten lifestyleový anarchismus tak jak byl tady popsaný, tak spočívá hlavně v tom, že ty lidé si dělají svoje vlastně nezávislé komunity, pěstují si třeba vlastní věci, snaží se úplně jako otrhnout od toho systému. Je to na jednu stranu fajn, určitě kdo má tu možnost, tak je jako fajn si udělat život, jaký mu vyhovuje, ale zároveň pokud se člověk takhle odstřihne od společnosti, tak tím neosloví ani pracující třídu, ani žádnou jinou část společnosti. Je to schopnost a možnost organizace, právě protože nejste v kontaktu s žádnýma dalšíma lidma a není to udržitelný pro celou společnost. Ne každý si může dovolit odejít vlastně mimo systém. Někteří lidi mají, že třeba nevím, rodinu, mají děti a s těma asi většina lidí nepůjde žít někam na venkov do anarchistické komunity. Další takový zajímavý směr, ten je možná i rozšířenější, je to autonomismus, takový politický trend v antikapitalistickém hnutí, vznikl někdy okolo protestu na Wall Street a někdy bývá považován mylně teda za odnož marxismu. Je to myšlenka, ta hlavní myšlenka je, že odmítnutí placené práce je revoluční čin a že pracující lidé, co si nechávají platit za svou práci, vlastně kolaborují s kapitalistickým systémem. Tento směr používá termín zástup nebo DAF namísto pracující třída.
což vlastně ignoruje fakt, že pracující třída je tou jedinou silou, která je schopna porazit kapitalismus. Zároveň to rozděluje pracující třídu na pracující a nezaměstnané, protože vlastně to staví ty nezaměstnané, kteří mají být tou hybnou silou podle toho autonomismu, teda v tom boji proti pracujícím, kteří jsou zaměstnaní, které tady tenhle směr považuje za kolaboranty. Je to zase nějaké hledání skulin v systému, nějaký pokus o život mimo systém, ale je to ve své podstatě vlastně reformistická strategie. Není to úplně revoluční strategie. A další, to je spíš takový menší fenomén. Já jsem o tom asi úplně neslyšela, dokud jsem nečetla tu knihu, se přiznám. Je to platformní anarchismus a to je myšlenka, že pro úspěch revoluce musí být všichni anarchisté sdružení v jedné organizaci s homogenním programem, která zajistí v anarchistickém hnutí hlavní a taktickou politickou linii. Zároveň prosazuje nutnost revoluční armády s jednotným vedením a operačním plánem. V podstatě argumentuje shodných s marxistickými argumenty pro dělnický stát. Tento směr úplně nezapadá do anarchistického rámování, spíš to jsou marxisté, kteří si nejsou úplně jistí tím, jak se mají definovat. Když se podíváme na taktiky, které používá anarchistické hnutí, tak tou hlavní je přímá akce, to je teda strategie, pardon, a je to zahrnuje širokou škálu taktik, ale obecně jsou to protestní akce porušováním kapitalistických zákonů. Přímá akce může být násilná nebo nenásilná. Může to být přilepování se k různým věcem, blokády silnic, blokády dolů. Spoustu z toho známe. Děje se to pravidelně. Někteří z nás se toho účastní. Je to super. Tu přímou akci používá mnoho politických hnutí, včetně marxistických. Jak říkám, je to naprosto legitimní způsob činnosti. Nicméně anarchisté často upřednostňují přímou akci před jinýma formama politického boje a to už může být špatně, protože zároveň, aby revoluce byla úspěšná, je potřeba zmobilizovat a zapojit masy, hlavně teda samozřejmě pracujících. A na to vždycky ta přímá akce je úplně vhodná. Někdy jsou vhodnější masové, ale poklidné demonstrace, někdy jsou vhodnější letákové kampaně, někdy je vhodnější chodit do těch továren a mluvit s těma lidma, odborově se organizovat. Je spoustu možností toho boje a není úplně dobře si vybrat jenom jeden a na ty ostatní se nezaměřovat. Ten přílišný důraz na přímou akci může vést i k tomu, že se odcizí prostě ta skupinka těch lidí, kteří dělají ty akce od zbytku společnosti a nějak je neosloví a právě tím potom můžou i škodit tomu hnutí, protože prostě ztrácí se lidi takhle. Anarchistický pohled na účast ve volbách, tak to je, tak já si budu říkat zřejmé věci, ale anarchismus odmítá účast v parlamentních dalších oficiálních volbách, považuje za buržoázní skorumpované legitimizace kapitalistického státu. Marxismus sdílí spoustu těchto výhrad, ale zároveň my jako marxisti účast ve volbách podporujeme, protože je to jeden z nástrojů, jak právě přesvědčovat lidi, jak jim vlastně dát možnost seznámit se s naší ideologií, s našima myšlenkama. Pak je tady samozřejmě ten argument pro tu revoluční stranu. Musíme zakládat revoluční stranu a revoluční strana se také musí účastnit těch voleb. Volby jsou také vlastně ten prostor, ve kterým se ten politický boj odehrává. Dále v případě zvolení do těch struktur, tak samozřejmě pokud se teda z nás nestanou žádný ty funkcionáři, kteří si budou sedět na tom svém místečku a budou reformističtí najednou, tak tam je ta možnost pro šíření propagandy ještě větší, protože poslanci jsou zváni do televize, jsou zváni do médií, jsou všude vidět a pokud se to spojí i s praxí, vlastně účastí na demonstracích, podporou stávek a tak dále, tak tam potom ta možnost, tam ty možnosti jsou skutečně obrovský.
Ty rizika, o těch už jsem mluvila, ty už nebudu znova rozebírat, ale samozřejmě existují tam. Tam jedním z těch řešení je také zachování hlavního zaměření té činnosti jako na nevolební politiku. Protože pokud vlastně ta strana se bude zaměřovat hlavně na aktivismus, na podporu odborů, na levicovou teorii a tak dále, tak tam potom, a nebude řešit jenom to, jestli se dostane do parlamentu nebo do zastupitelstva, tak tam je potom riziko samozřejmě zkorumpování těch stranických funkcionářů menší. Co týče rozhodování v hnutí, tak anarchistické hnutí preferuje většinou rozhodování konsenzem, což je ideální situace, pokud lze konsenzu dosáhnout, nebo pokud není potřeba se rozhodnout vyloženě rychle. Může to být velmi zdlouhavé, než se lidi doberou k nějakému výsledku. Může to vést k nedemokratičnosti, pokud nějaká jako hlasitější skupinka přesvědčí, bude tak dlouho přesvědčovat ty ostatní o té svojí pravdě, až je nakonec teda přesvědčí. Nejdemokratičtějším způsobem rozhodování je hlasování. Jako marxisté používáme hlasování docela dost. Je to nezbytný způsob rozhodnutí, když není konsenzus nebo je potřeba rozhodnout o něčem rychle. Je to nejdemokratičtější způsob, jak už jsem říkala, hlavně po předcházející debatě, kde můžou zaznít všechny ty různé názory a levicové hnutí si musí tento způsob rozhodování udržet. Bude to potřeba i, až se nám povede překonat kapitalismus budoucí socialistické společnosti nebo anarchistické společnosti, bude potřeba o věci rozhodovat a jelikož lidi nemají vždycky na všechno stejný názor, bude o tom potřeba rozhodovat hlasováním. Tam jiná možnost prostě není. Jaká je cesta vpřed? Krize kapitalismu se prohlubuje, jsou tady války, chudoba, klimatická krize a pokud nepřekonáme kapitalismus, tak v sázce je osud celého lidstva. Problém je, že anarchistickému hnutí chybí ta strategie pro porážku kapitalismu a pro realizaci svých ideálů, jak už vlastně zaznělo tady. Tam je vlastně nejdůležitější ta strategická otázka identifikace společenské síly, která má potenciál ten systém změnit, to je pracující třída, to vlastně říká marxismus. Boj pracujících je z podstaty věci kolektivní, což může potom usnadnit i další fungování v té nadcházející nekapitalistické společnosti, protože už budeme vlastně všichni zvyklí se o těch věcech tak nějak jako dohodnout, spíš než bojovat o tu, kdo bude mít nad kým moc a tak. A než to ukončíme, tak bych ještě ráda promluvila o situaci v Česku. Všichni víme, že ta situace není vůbec růžová. To levicové hnutí je malé, je nás tady málo, ale i přesto máme spoustu marxistických a anarchistických organizací o jednotkách nebo v lepším případě o desítkách členů. A proto je potřeba vést spolu nějaký dialog a spolupracovat i přes nějaké naše rozdíly. Je to v pořádku, že existuje tolik různých aktivistických skupin, protože je spoustu myšlenkových proudů, je spoustu strategií, je spoustu témat, na který se ty skupiny zaměřují, oslovují jiné skupiny lidí. Takže určitě byla by blbost všechno se snažit sloučit do jedné organizace a udělat z toho úplný zmatek, ale je opravdu potřeba i přes nějaké naše rozdíly spolupracovat. Je potřeba si uvědomit, že nejsme nepřátelé, naším nepřítelem je kapitalismus, naším nepřítelem je rasismus, fašismus, klimatická změna, sexismus. A to jsou všechno věci, proti kterým se musíme spojit a bojovat společně. A myslím, že za celý socol můžu říct, že se těším, až budeme společně organizovat nějakou další demonstraci. Moc rádi přijdeme, i pokud bude nějaká podobná přednáška z anarchistických pozic. Určitě bude také zajímavé si to poslechnout, kdybyste chtěli něco takového zorganizovat, tak určitě budeme rádi. A co může být takový první krok teďka, tak máme tady prohlášení
iniciativy Společně proti rasismu a fašismu. Je to iniciativa, která vlastně není vázaná na nějaké konkrétní hnutí. Máme tady základní prohlášení, které si můžete přečíst, mám ho tady vepředu. Jsou pod tím podepsaní různí lidé z levicové scény. A pokud se pod to podepíšete taky, pokud s tím budete souhlasit, tak to bude skvělý. Můžeme potom společně uspořádat nějakou demonstraci, debatu, zablokovat nácky, jako jsme to dělali před lety, a bude to super. Takže děkuji moc za pozornost, doufám, že jsem vás moc nenudila a těším se na vaše otázky. Já ještě upozorním, že máme tady nové číslo našeho časopisu, kdo má zájem, může si tady zakoupit. A teď teda je prostor k diskuzi, čili je to na vás, kdo máte zájem zapojit se do diskuze, můžete se přihlásit, přednést svůj diskuzní příspěvek, případně položit dotaz Markétě. Markéta si všechno bude psát na konci, já vám pokusím nějak odpovědět na nějaké shrnující odpovědi. Takže tamhle vidím první dotaz. Já se teda obávám, že ten mikrofon úplně nedošám. Dobrý den, tady učitel na střední škole. Já jsem vás chci zeptat, nevím, jak moc ten dotaz bude dávat smysl v tom kontextu, ale mám často nějaký kolegy, který vlastně si stěžují na kapitalismus, na změnu klimatu, na nerovné příležitosti, vlastně na strašně moc takových otázek, které vlastně patří k třídnímu boji, ale nikdy se jim to nesecvakne k tomu, aby jim došlo, že opravdu jde o třídní boj, nebo že opravdu jako ten problém je v nějakých jako nějaký nerovnosti, v nějaký jako v tom, že vlastně je potřeba, nebo jak byla teďka ta stávka, tak s ním vlastně souzněli, nicméně tam opravdu není ten přesah nějakého jako další práce s tím třídním bojem. Tak se vás chci zeptat, jak komunikovat s lidmi, kteří vlastně tady ty věci úplně si nechtějí přiznat, nebo je záměrně nepřiznávají, jak jim vlastně jako pomoct, aby jim to secvaklo, že opravdu jde o třídní problém. Děkuji. Takže děkuji. Někdo další? Já nemám dotaz, já vám jenom chtěl podpořit, co mám při té diskuze, já bych podpořil Markétu v tom tvrzení, že marxisté a anarchisté nejsou nepřátelé, ale jsou spojenci. My když se podíváme, chtěl bych podpořit příklady z historie, když se podíváme na historii 20. století, tak vidíme dva modelové příklady, ke kterým se můžeme stahovat. První byla ruská revoluce, kde byli na straně ruské revoluce taky anarchisté, jako například Viktor Serš, který se vlastně předal k bolševikům, ale vlastně vrcholil nešťastně kronečasným povstáním. A to je jeden příklad, a druhý příklad, ke kterému bychom se mohli stahovat, je vlastně už zmíněná španělská revoluce v roce 1936, kde v zásadě spolu anarchisté a marxisté, autentiční marxisté spolupracovali, a bylo to zejména strana POUM, názvu, zkracená marxistická, spolu s anarchisty, kteří bojovali jak proti Frankovi, tak proti stalinistům. A to je podle mě příklad, který bychom se měli pozitivně stávat spíš než v tom Rusku. Díky. Já tak děkuju. Někdo další? Děkuju moc. Já bych asi chtěl říct, že určitě jako můžeme být kámoši. Ale minimálně jakoby, taková ta zmínka lidí z Kronštatu, tak ty pomáhali tu revoluci v Rusku vůbec začít. Ty obhajovali od začátku a pomáhali s ní. A v momentě, kdy došlo do hajzlu, tak se postavili a nechtěli návrat kapitalismu, to byla první věc, kterou odmítali. Chtěli osvobodit politický vězně, chtěli svobodu slova, chtěli zrušit třeba
různý politický oddíly v armádě. To, že jsme to tady během téhle přednášky, jo, že to bylo jako potřeba hod pro tu revoluci, což jako znělo dobře, tak bych s tím nechtěl souhlasit, ale to není otázka. Děkuju tady taky za příspěvek ohledně toho, že ano, autentičtí anarchisté, autentičtí třeba marxisté můžou být taky kamarádky, to je jako v pořádku, ale právě to Španělsko, anebo třeba to, jak byl Machno zainteresovaný třeba v nějakých bojích proti bílým, ale to vždycky skončilo tím, že byli jenom pohybaní anarchisti. Takže jako bylo by super mít tady spoustu nějakých kvalitních realitou odžitých příkladů, kdy tohle funguje i v praxi a nejenom v teorii. A bojím se, že minimálně ta přednáška tím, jak se tam o tom jakoby mluvilo, tak může k tomu dojít jako v teoretické rovině, v prakticky nějakýma našima činama, třeba nějakou přesně tady třeba protifašistickou demonstrací, což je skvělý, ale bojím se, že v těch myšlenkách to prostě nebude nikdy společný. Tak jako skvělý, že o tom mluvíte, že se vystavujete dobrovolně té konfrontaci, což prostě je fajn, ale minimálně z toho, co teďka zaznělo třeba v té přednášce, tak jako v takový té jako drobnosti, tak s tím jenom nesouhlasím. A tak je super, že si to třeba jako poslechnete a že pak doufám, že dostanete ještě větší kartáž za tohleto, protože to není jenom o Kronštatu, je to o nějakých jako kořenech toho, čemu třeba vedl Kronštat. A uvidíme, jak to bude fungovat dál. Jako já za sebe se nedivím, když někdo když řekne, že jste trockisti, a vy to vlastně říkáte taky, že to pro něho je nepřijatelný. I přesto, že vaše kroky a to, co nabízíte a to, co děláte, je skvělý. Ale pak najednou, jestli se teda dostáváme k tomu, že se hádáme o slovech, my jsme demokratický komunisti, my jsme trockisti, my jsme moderní trockisti, my jsme neotrockisti. Je to pro mě důležité si v tomhle tom udělat nějaký pořádek, a pak třeba by to mohlo pomoct třeba i těm vašim strategiím. Ale to je jenom nějaký jakoby můj pocit. Takže díky za přednášku, díky za tu konfrontaci a doufám, že třeba z toho něco vznikne. Děkuji. Tak já skoro taky komentárně otázky, že vlastně tomu se nedá ani stavět marxismus proti anarchismu, alebo teda respektive komunismus. A já takisto akože napríklad nesúhlasím s tým pojmom marxizmu, ani sám Marx by sa tak neoznačil za marxizmus. Ale ono sa u vás niekedy taká definícia, že vlastne anarchizmus si vybral to najlepšie z vlastne tej libertinskej tradície a najlepšie vlastne z tej marxistickej. Že to ako keby kombinácia tých myšlienok, samozrejme, ktorá pri ktorej je nejaká dogma toho anti-autoritárstva a anti-etatizmu vlastne proti štátu. Vieme, že vlastne to otrhnutie tých prvých anarchistov bolo vlastne počas po prvej internacionále. Keď vlastne usledovali tie tendencie marxistov smerovať vlastne k tomu udržiavaniu štátu a práve tie autority, ktorá napríklad potom len v páde toho vlastne leninistického princípu do toho bolo vlastne to lipnutie na tej strane a tak ďalej. Dobre, to je jedno, chcel som skôr len povedať, že áno, samozrejme, môže dojsť k tomu zjednoteniu, lebo spoločne priateľov sem nejaký kapitalizmus, to je asi takto hlavné, kde sa vlastne zhodneme so všetci. Akurát si myslím, že práve nevýhoda marxistov je v tom, že kapitalizmus je totálne že hyperdynamický systém, ktorý absorbuje všetko a treba meniť aj tie pojmy. A jednu výhodu proste v anarchizme vidím napríklad v tom, že nelitne na niektorých pojmoch, ako napríklad trieda alebo práca. Proste tieto pojmy nemusia byť kľúčové pri analýze napríklad nejakých problémov. Čiže v tom vidím napríklad, že anarchizmus dokáže držať krok s tým kritikou z toho systému, kdežto anarchizmus sa možno zasekne pri niektorých tých pojmoch. Ale asi toto zjednotenie by som nachádzal, že tamto zjednotenie určite jednoznačne proti tomu kapitalizmu, ale aby mi vlastne vypadal nejaká hlavná myšlenka, čo chcem ešte povedať. Ak by mala nejaká reakcia, ešte potom zareagujem, keď si to dám ešte lepšie v hlave dokopy. Tak ďakujem. Jo, tam. Děkuji, já jsem Matel, teďka jsem dostal mikrofon já, tak vás teďka budu chvilku terorizovat já. Ne, dělám se srandu. Mě by zajímalo po přečtení tady téhle knihy,
jestli ti přijde, že by se marxisté, marxismus, co užitečného by si z anarchismu mohl vzít? Jestli tam jsou třeba hlavně nějaké jako mechanismy, které by mohly obohatit marxismus, které by byly použitelné. Děkuju. Už jsem si vzpomenul, že jsem co. Vlastně u toho Bakunina, keď on řeší třeba například vztah k vědě, k vědeckým poznaným informacím, tak je to vlastně o tom, že my můžeme delegovat na někoho nějakou autoritu, ale ta autorita je dočasná, ale vlastně to vychádza to vlastně z toho, že je to založené na nějakom tom faktickom poznaní. On to rieši vlastně v té otázky k vede, čiže v tom si nemyslím, že anarchismus musí byť, že principiálne odmietať niekoho, kto treba zvie viac, hej, že nechám sa niekým viesť, napríklad niekým, kto ovláda nejakú domenu, treba z medicíny a tak ďalej, že neznamená, že odmietať. Čiže ja ho dočasne príjmam ako autoritu, ale iba v rámci nejakej tejho domeny. Čiže toto Bakunin treba nie je, že principiálne proti autorite, on tú autoritu pripúšťa, ale musí byť založená práve na tom poznaní. Tak, někdo další? Já budu mít asi jenom jednoduchou otázku. Jestli jsi slyšel někdy Solarpunk? Ten mý? To asi ne. Tak je to vlastně asi taková novější nápad, který zahrnuje právě anarchismus jako obecně, ale to navazující jako na estetickou, jako na jestli jste slyšeli teda aspoň dieselpunk nebo steampunk, cyberpunk, tak tady ty to jsou většinou nějaké jako umělecké cesty, ale tenhle solarpunk je z nějakého důvodu oslovně celkem dost lidí, většinou teda na internetu samozřejmě, a většinou z nějakých ekologických jako míst. Tak jenom pro zajímavost, když tak. Už mám mikrofon ještě. Tak to využiju, jenom se zeptám. Možná tady padalo jako hromada termínů a nějakých historických jako názorů a přijde mi to škoda, že většina těch diskuzí jako pak se kouká na historii, což chápu, je to důležitý, tohleto, ale abychom se zase nevrátili do té stejné diskuze, co opakujeme. A nebylo by možná zajímavější podívat se, nebo zkusit se podívat na vlastně spíš podmínky, které byly v těch různých místech, jako za té španělské sídelní válce. Nejde tolik o ty nápady, že, ale podíváme se na ty podmínky, které tam byly. Proč zrovna dělat jako rozhodnutí. Je to kvůli tomu, že měl nějaký blbou teorii, nebo bylo to kvůli tomu, že zrovna potřebovali jídlo a neměli jiný způsob, jak ho získat třeba. Tak jenom to mi přijde. A teda, když už formám do mikrofonka, tak jenom nějaká střední cesta mezi anarchismem a marxismem. Jak by to tak vypadalo? Jo, já ti pak odpovím. Nějaký jako reformní, jako tržní socialismus? Tak já bych v první řadě chtěl říct, že si taky myslím, že můžeme být větší kamarádi, než často jsme, ale mám takové jako tři věci, které mi přijde, že v té přednášce zazněly. Ta první je moc, že vlastně tam byla nějaké konstatování toho, že anarchisti odmítají moc, což v nějakém smyslu je pravda, ale mě nepřijde, že by jako odmítali jako její existenci nebo že by jako před ní zavírali oči. Spíš je to o tom, jak s tou mocí jakoby pracují, což to souvisí, jak už říkal kolega. A že tam jde, že třeba teďka, když to zaměřím na současnost, aby jsme se neprohrábali v historii, to mi přijde, že jako ve spoustě levicových anarchizujících nebo anarchistických hnutí tak je velký téma neformální moc a to, jak s ní jako pracovat. Takže si nemyslím úplně, že je jako pravda to, co říká Malinou nebo ty, že by jsme neřešili moc. Druhá věc je to, že tam taky několikrát padlo, že chybí nějaká jako strategie, jak jakoby prosadit ten anarchismus. To si taky myslím, že úplně není pravda, protože ta strategie, což souvisí s tou mocí, je právě paní na ty procesy. Že tím vlastně se jakoby postupně někdy vytvoří nějaký lepší svět, ať už přes revoluci nebo nějakým pomalou změnou, ale tím, že se bude dbát na ty procesy a na tu jejich demokratičnost, aby ani na chvíli nenastala nějaká jako diktatura, ať už kohokoliv, tak že vlastně dřív nebo později, možná později,
dojde k tomu, že se ten svět změní a že to je ta strategie, to dbaní na ty procesy místo dbaní na ty výsledky. A tam je jako spousta místa pro nějaké manévrování a proto taky možná existuje spousta různých anarchismů. A třetí věc, která tady nepadla, mi přijde, že jako dobrý příklad existující praxe toho, jak to teda nefunguje údajně, tak jako jsou zapatisti. Že vlastně na to, že ten anarchismus, nebo takhle asi je otázka, jak budeme definovat zapatisty ideologicky. Já si myslím, že to je nějaký anarchokomunismus, ale asi se najdou lidi, kteří se mnou budou nesouhlasit, ale v principu oni stejně jako anarchisti bají na procesy a na to, jak se řeší věci na místo těch výsledků a kráčí s otázkami a nemají jako předem daný nějaký cíl, jako nějakou revoluci, která už tam teda proběhla, ale prostě fungují víceméně anarchisticky a fungují už několik jako desítek let. Tak to je jenom taková pár poznámek, myšlenek. Někdy další? Že vlastně současně se stretám, že se anarchisti vlastně prepájají. Dalo by se povědět, že někdy anarchie je podle mě asi prostě synonymum snahy o právnou demokracii. Že tam má být čo najviac minimalizované to zastupitelstvo. Čiže preto je vlastně nepriateľná aj nějaká dlhodoba, že strana, uvedení nějaké strany, nějakého predvoja, který by mal být keby revolučný. A vlastně celé to elitárstvo, které toto podle mě vlastně aj s tým Leninom vlastně prišlo. Čiže tá priama demokracia. Napríklad priamu demokraciu vnímam ako, aj ako synonymum samotnej demokracie. Viem nejako všetko tie teórie okolo toho zastupiteľská demokracia, parlamentná. To je tak ako ad hoc doložené vlastne, že no, zdôvodníme to, aby sme zase robili nejakú moc veľkú zmenu, ale ako dá sa to organizovať. Čiže nedochádza k nejakým nejakému treniu, sa doždy nejako upokojí. To je potom vlastne aj tá kritika odborov. Že vlastne odbory len neutralizujú vlastne ten odpor skutočný. Ja by som napríklad videl, že ak, teraz položím už otázku, aby zrejme bol len môj komentár, že môže niečo poskytnúť súčasný marxizmus k tej ceste tej právnej demokracii? Dobrá otázka. Tak. Kde ďalší? Moc. Já budu krátký, já jenom bych se hrozně rád zastal Machna, protože podle mě udělat o něm jako malý slajdík, že vedl prostě, nevím, že se to tam, jako, že vedl moc jako direktivně prostě svoji bojovou jednotku. Vy se, prosím vás, podívejte se z historického hlediska, ten člověk vedl jako bandu negramotných ukrajinských rolníků a to, že s ním jako nedělal kolečko, z něj nedělá jako nějakýho totalitáře, prosím vás. Možná bylo fajn zareagovat už na ty věci, aby jste lidi ještě pamatali. No. Chceš reagovat, nebo ještě? Tak to to. Děkuju, Honza Malíček. No jo, my asi budeme muset dělat ty debaty strašně často, protože tady padlo se tak milion otázek. Jen pár věcí. Zaprvé si nemyslím, že by marxismus byl inherentně nějak jako ve své podstatě zkostnatělý. Myslím si, že naopak jako, reaguje na spoustu podnětů, ať už se podíváme na jeho příspěvek k debatě o kolonialismu nebo o socialistickém feminismu, nebo ekologickém socialismu, to znamená o dvou trendech, jako, který se teď objevují hodně často, do kterých marxismus vstupuje se svojí unikátní analýzou, ať už v případě feminismu v teorii sociální reprodukce, to znamená, co děláme, když nejsme v práci, anebo v případě toho metabolického zlomu, to znamená nějakého rozporu mezi člověkem a přírodou, který má jakoby nějaké svoje zdroje už v analýze
Marxova vize v kapitálu, to znamená, myslím, že tam, že jako marxismus je pořád jako živej, takže bych úplně ho neobvinoval z nějakých zastydlých principů, nelpění na ničem. Na čem lpí určitě jsou některé jako klíčové analytické pojmy, jako je právě ta pracující třída, protože ta souvisí s tím, jak se kapitalismus reprodukuje, jak vytváří, hodnotuje, jak vykořisťuje a jak ten způsob organizace hospodářského života společnosti vede k tomu, že je tady specifická skupina lidí, kteří jsou v té práci, jsou to pracující třídou a protože mají v rukou tu materiální reprodukci té společnosti, tak mají taky tu největší moc, potenciálně. Jo, ne reálně samozřejmě, ale potenciálně ano. Když tady jako debata o anarchismu se nemohla vyhnout Kronštatu, děkuju. Jenom, my jsme ready, jako v pohodě, ale když si zase zmínil, jako, že lidi z Kronštatu začali revoluci, tak ano, to je pravda, ale ti, co pak vedli to povstání jako během občanské války, to byli už úplně jiní lidi, protože ty lidi, kteří jako byli jednou z jako velmi výrazných jednotek, která pomohla v Petrohradě dobít moc, tak ti už dávno padli v občanské válce, takže mezi tím se kronštatská posádka jako velmi, velmi proměnila. A tragédie ruské revoluce, jako Kronštát je jakoby symbolický jako hřebíček do rakve ruské revoluce právě v tom, že předznamenal jako hroznou situaci po skončení občanské války, ale to je jakoby na třeba debatu, proč ruská revoluce ztroskotala a ne na tohle. Já si myslím, že tady padla otázka na to, jak přesvědčovat lidi, nebo jak jakoby dopomoct lidem k tomu, aby se jim spojili nějaké věci, že jakoby nesouhlasí s klimatickou změnou, s rasismem a s platovými podmínkami a tak, ale často se to nespojují do dáno, ano, přesně tato otázka, já děkuji za ní. Tak já si myslím, že strašně důležitý je snažit se těm lidem ukazovat kořeny toho problému, že to je nějaká systémová příčina, která tu jako vede k tomu, že jsou lidi odrbávaní v práci, tu vede k tomu, že prostě se úplně ignoruje vědecké poznání a je jako schořená planeta, tu vede k tomu, že jsou lidi členy proti sobě kvůli jiný barvě kůže a tak dále. A ještě k tomu je důležitý poukazovat na pokud možno pozitivní příklady v historii, kdy se ty věci dařily změnit. A úplně nejlepší je, pokud by jsme měli tady současné pozitivní příklady. Já myslím, že jeden z dobrých příkladů je, loni proběhla stávka v továrně na pneumatiky Nexen a ta jako byla obrovským impulzem třeba jako uvnitř některých sekcí pracujících právě proto, že oni asi 3 roky marně vyjednávali kolektivní smlouvu s vedením téhle firmy. Proběhla stávka a do týdne byla kolektivní smlouva uzavřena. Jo, že to byla jakoby sama o sobě, ta stávka byla jako takový jako malý reformistický nebo ekonomický požadavek, jo, jenom prostě kolektivní smlouva mít lepší mzdy, jo, žádná revoluce. Jo. Ale to, že vlastně stačilo jako na týden jako zavřít ten podnik, což je jako není žádný revoluční čin, jo, v Francii třeba úplně běžný, ale tady v našich podmínkách jako úplná jako zjevení. Tak to najednou jako ukázalo, wow, my fakt můžeme ty věci měnit. No a přesně takhle, když uvidíte tyhle ty příklady, tak to dovede těm lidem dát tu energii a odvahu a jako víru v to, že to fakt můžou měnit. Že fakt to nemusí být tak, jak je to dneska. Jo? Takový příklad bychom mohli najít celou řadu. No. A to je jakoby důležitý, tady tohleto vědomí a tato zkušenost a ty znalosti je potřeba nějak společně držet, učit se je získávat a k tomu potřebujeme revoluční organizace. To je jeden z těch důvodů, proč to děláme, protože učíme společně, protože někdo prostě je v klimatickém hnutí a přináší tyhle argumenty, někdo se zabývá feminismem a přináší tyhle ty argumenty, někdo je výborný odborář a přináší zase tyhle ty argumenty. A společně se sejdeme, diskutujeme ty věci a učíme se každý nějakou strategii, nějaký argument, nějaký pochopení, nějakou citlivost taky, protože každé prostředí je jinak citlivé a přináší nějaký nový problémy, které musíme řešit. Právě v tom jako našem spojení pak můžeme všechny ty zkušenosti zobecnit a být mnohem efektivnější, mnohem lepší a přesvědčit víc lidí, zorganizovat víc lidí a mít větší demonstrace a nedovolit prostě věci, které se třeba dneska dějou a my bychom nechtěli, aby se děli. A to je důvod, proč taky děláme tyhle debaty, protože vám všem chceme říct, že komu se to líbí a ještě nejste organizovaní, tak se pojďte s námi organizovat. Tak, děkuji za přesvědčení. Tak ještě máme trochu času.
jestli ještě nějaké poslední dotazy, jinak teda bych vrátil slovo Markétě, takže jsou ještě nějaké příspěvky, dotazy? Nejsou, tak vracím slovo. Jo, já moc, v první řadě moc děkuju Honzovi, že za mě odpověděl většinu těch otázek. A taky děkuju za ty příspěvky. Já jakoby chápu, že to bylo dneska možná konfrontační, nebo možná víc konfrontační, než, než to vypadalo na začátku. Myslím, že je potřeba, jak už tady, jak už právě říkal Honza, ty debaty vést častěji a tyhle věci si vyjasňovat, protože jedině takhle může nějaká ta spolupráce fungovat, respektive ano, ona může fungovat i bez těch debat, ale potom se stane to, že se při každé příležitosti nějak rozhádáme. A pokusím se nějak odpovědět teda ještě některé ty otázky. Padlo tady, co by si marxismus mohl vzít z anarchismu. To je pravda, že se v té knize nerozebíralo, ale když se nad tím takhle zamyslím, tak jako určitě ta myšlenka budování těch jakoby paralelních struktur. Není to úplně revoluční strategie, respektive není to vůbec revoluční strategie, ale zároveň je pravda, že aspoň co mi tak přijde, minimálně tady v našem českém kontextu, tohle marxismu chybí. Vím vlastně, protože jsem byla anarchistka nějakou dobu, tak vlastně vím, jak bylo super skvotovat na klinice, vím, jak bylo super navštěvovat vlastně ty skvoty nebo samosprávné komunity někde jakoby v zahraničí. Bylo to hrozně příjemné prostředí a tady třeba v Česku a obzvlášť teda v tom marxistickém hnutí úplně takové prostory nemáme. Takže to mi přijde jako fajn. Ale zároveň, jak říkám, není to revoluční strategie. Myslím, že marxisté to nebudeme nikdy považovat za revoluční strategii, ale je to docela důležitá věc k tomu rozšiřování, nebo ne úplně rozšiřování, ale spíš k udržování nějaké té atmosféry a nějakého toho příjemného prostředí v tom hnutí. Pak, jestli existuje střední cesta mezi anarchismem a marxismem, já bych řekla, že to bude asi anarchosyndikalismus nebo anarchokomunismus. Tak, jako, tak asi co mě jako napadá teďka. A pak, jestli marxismus může něco poskytnout na cestě k přímé demokracii. No, to je dobrá otázka. Jakože přijde mi, že tak nějak jako to, co jsem tady říkala vlastně dneska, to znamená nějaké ty revoluční strategie a právě nějaké ty postupy. Vlastně stejně jako anarchisté, pro anarchisty jsou důležitý vlastně nějaký ty postupy nebo nějaký ty principy toho rozhodování, tak si myslím, že pro marxisty je to stejný. A tady v tomhle si myslím, že až na nějaké jako menší rozdíly typu jestli konsenzus nebo hlasování nebo takhle, tak myslím, že můžeme poskytnout asi v podstatě to samé, co anarchisti. Jo, a ještě k těm zapatistům vlastně to je dobrý příklad, to je pravda, že tam jim to funguje na anarchistických principech. Je teda škoda, že se to nepovedlo rozšířit do více míst než jenom vlastně v tom Mexiku. Kdyby byla takováhle společnost všude, myslím, že i my marxisté bychom byli rádi.